Na kole dětem je nadační fond Josefa Zimovčáka, který už několik let podporuje onkologicky nemocné děti. Svoji činnost zaměřuje především na sportovní aktivity, prostřednictvím kterých pak zajišťuje finanční prostředky na pomoc malým pacientům. Jedním z takových projektů je také veřejná cyklotour, která druhým rokem zastavuje také v Lužicích. Dnešní akce je vlastně veřejná cyklotour pana Josefa Zimovčáka a dnešní etapu jedou přes Lužice. My jsme s panem Zimovčákem navázali spolupráci a už loni projížděla tady tato cyklotour přes Lužice a vlastně zahájila tím projekt Kolo zbližuje, který je vlastně takovým partnerským projektem klubu Česko-francouzského partnerství. No a protože pracuji i u nás v základní škole, tak jsem letos vznesla takový návrh, že bychom se zúčastnili i my učitelé s žáky naší školy. Tak tady mám dnes 10 žáků a 5 učitelů a aspoň kousek symbolicky s panem Zimovčákem a s celým peletonem se vydáme na jejich trasu. Osmý ročník cyklotour Josefa Zimovčáka byl rozdělen do 10 etap. Ta předposlední vedla z Otrokovic přes Hodonín do Lužic a pokračovala do Mikulova. My jsme peleton, který pomáhá, zastihli v Lužicích. Chtěl bych říct, že tento jedinečný peleton má ve svém kruhu řadu významných sportovců. Už třetím rokem se občané Lužic zapojují do této cyklotour, ale to se k ním přidali také děti ze zdejší základní školy. Proč se rozhodlo tady této cyklotour účastnit? Protože je to pro děti. Připravovala se speciálně na dnešní cyklotour? Tak na dnešní den jsem se nepřipravovala nějak. A jaký máš vztah k cyklistice? Jezdíš ráda na kole? Já na kole jezdím skoro denně a baví mě to fakt. Jak se těšíš na dnešní cyklovýlet? Těším se a jako už jsem se díl na to těšila. Jezdíš ráda na kole? Jo, baví mě to, jezdívám i vlastně do školy na kole, takže ano. Loňská cyklotour, která vedla přes Lužice poprvé, zahájila také projekt s názvem Kolo zbližuje. V rámci něj v červenci roku 2016 skupina cyklistů překonala vzdálenost z Lužic do partnerské obce Id ve Francii. Za nadaci na kole dětem cyklisty doprovázal Josef Zimovčák, desetinásobný mistr světa na vysokém kole, se kterým obec Lužice od té doby úzce spolupracuje. Před 10 lety jsem byl účastníkem jedné takové cyklovýšky z Bratislavy do Znojma a výtěže, tak jsem byl věnován chlapci, který byl vážně onkologicky nemocný. A tam se taková první myšlenka, prostě nedělat to jeden den a v té době to bylo, projeďme v rámci toho, této ideje více měst, více etap a už to vzniklo a dneska to je 8. ročník. A kudy dnešní trasa povede a jak je dlouhá? Tak startovali jsme v Otrokovicích, Kunovice, Hodonín, Lužice, Břeclav, Mikulov, Lednice, zhruba 120 km. Takže taková jedna, je to předposlední etapa 8. ročníku na kole dětem. Kdo všechno se může účastnit tady této cyklotour? Je to prostě otevřený projekt, účastní se lidi různých profesí, znalostí, nebo chcete-li vědomostí, anebo tedy chutě sportování, kdokoliv pojede etapu kousek, kilometr nebo celý den, takže je to jenom na těch lidech, proto se rozhodnou. Veškerý výtěžek je věnován dětem, které skončí onkologickou léčbu, který získáme sponzorskými dary, které jsou spojeny se sbírkou nebo darovacími dekrety, takže za tyto peníze děti jezdí do rekonční pobyty. Za působení 7 let je to zhruba 7,5 milionu korun, takže věřím, že letos se nám podaří získat další 1,5 milionu a budeme se blížit hranici, bych rád překročit 10 milionů. Kromě žáků základní školy a jejich učitelů se cyklotur zúčastnili také další lužičtí občané, v čele s místním starostou Jaroslavem Kremlem. Takže my tyto akce podporujeme všeobecně a již delší dobu tady konkrétně tuto akci podporujeme třetí rok s tím, že naši občané v peletonu jsou 3 roky a 2 roky jsme etapovou obcí a v tomto ročníku jsou v peletonu také Matěj Motička, který zajišťuje mediální záležitosti a organizační a je tam také paní Hromková, která zajišťuje veškeré fotodokumentace, snímky a podobně. Podporujeme i finančně, tento rok dala obec dar ve výši 10 000 korun a žáci naší základní školy dali 5 000 korun, které získali za sběr papíru. A je tam! Už jsme si dali pozor.